Pavlu! Tak, to jsem vyřídil. Další věcí, že jsme se dovedli pro pana z úvodu, který tohle je strašně miluje. A má to rád. On má teda rád i jiné věci, ale o tom bych tady nechtěl mluvit. Křídla! Thank you.
Chtělo si mě se říct, jak vám to krásně sluší.